It must be very extraordinary and emotional. Havel is the president now, the plastic people exist in one form or another, mutating through this entire hard to believe scenario in which a playwright becomes the president of a country and encourages the very music that in other countries is being banned left and right. It's incredible. And finds a home or receptive audience, perhaps because they're so concerned with freedom and themselves are being banned, except far harsher banning. People go to jail. No one went to jail over here over that. They put you in jail for other things, but not for music. To go to jail over lyrics and music, that's fantastic. So my admiration for the plastic people is unbounded, and my heart goes out to them. V 1997 roce bylo naprosto nepředstavitelné, že by plastici mohli ještě spolu někdy vůbec nejenom vystoupit, ale sednout si k jednomu stolu. Honza Brabec, Vráťa a já jsme s tím měli tak strašlivý spor, nevyjasněný, nevyřčený, řešený přes časopisy, přes dopisy. A vypadalo to, že tedy už nikdy nebudeme spolu moc vůbec komunikovat. V prosinci 96 mi zavolal Martin Palouš s tím, že má být v lednu 97 ve Španělském sále slavnostní večer
20. výročí vzniku Charty 77 a že pan prezident by byl strašně potěšen, kdyby tam plastici zahrál. Vráťa přiletěl z Kanady a měli jsme zkoušku u Honzy Brabce v garáži, kde jsme se naposled viděli před 16 lety. Jakoby těch 16 let se propadlo někam do propasti. My jsme v podstatě navázali na stejný blbý fóry a keci, který jsme vedli tehdy. A začali jsme zkoušet písničky, které jsme tehdy zkoušeli. Seděli ve sklepě po 15 letech, že budeme hrát ve španělském sále. Prostě prezident Václav Havel, no úplně totální absurdita. Koho z těch, kteří stáli u zrodu Charty 77, by tehdy napadlo, že si své snažení bude jednou připomínat ve španělském sále Pražského hradu jako občan svobodného státu. Těžko si umím představit, že by mezi námi byl takový fantasta. Přiznám se, že celý příběh Charty 77 mi dodnes trochu připadá jako takový zvláštní horor s pohádkovým koncem. Jiná doba, no, tak jsme hráli ve španělském sále, no. Nevím, no, nebyl jsem z toho nějaký překvapený, no. Jiný barák a ty samý lidi. Ty čtyři písničky, které jsme tam zahráli, nebo pět, já myslím, že něco dali lidem, jako, kteří to poslouchali, a hodně dali nám, jako, kteří jsme to hráli. Jako. A teprve potom vlastně vzniklo takový nějaký, já nevím, období nebo vůbec jako taková verze, že by se mohlo hrát jako dále. To the stage, our friend Gary Lucas. In the 70s, mid-70s, I heard through reading a newspaper article about a band of musical revolutionaries who had suffered and been put in jail for their music. And it said in this article that this band was very much influenced by Beefheart, Zappa, and the Velvet Underground. And so I said, this is the band for me. I have to investigate this further. And I moved to New York in 1977, and I found a Plastic People album
in an import record store here in the village, and I'd purchased it, and I thought it was some of the greatest music I'd ever heard, actually. It really sent me, went right to my soul, and I thought, these people understand blues, among other things, even though it doesn't sound like the blues. It had a beautiful spirit. You could feel the people struggling through the music, and the kind of music I always gravitate to has the element of a human struggling. That's what I like. I don't like anything too slick and manufactured. So it spoke to me very much, that's for sure. So you're talking about in 1990 when I first came to the Czech Republic and heard my music being played by plastic people. That was a very strange moment for me. It was quite wonderful, very surreal. I was talking to President Havel and some dissidents, or prior dissidents, some of whom, as you know, are members of the cabinet. And then I heard music in the background. I thought it must have been a CD, or a record, or a tape, or something, but in fact it was a live band. That was very, very exciting for me. I couldn't believe it, but they sounded exactly like the record, and it was a real band, and then I went and played with them, and they knew the songs better than I did. Když v roce 1967 nechali Velvet Underground v těchto místech vybuchnout svojí plastickou nevyhnutelnou explozi, mě bylo 17 let a byl jsem o 8000 kilometrů jinde. Strápil jsem se s tím, jestli založím jednu z dalších skupin a vlastně jsem nevěděl, jak, protože v té době se hrály Beatles a Rolling Stones a mě bylo jasný, že jako Jimi Hendrix nikdy hrát nebudu. Velveti samozřejmě, aniž by tušili, co způsobí, dnes už to můžu říct zcela zodpovědně, tím, že tady v 67. roce vystoupili na dokonalé a navždy změnili můj život. A možná taky díky tomu vůbec vznikly Plastic People. Plastiky jsem založil s Michalem Jirnekem a s Jirkou Štěvichem někdy v září 68. Později jsme vzali do kapely bubeníka Josefa Brabce, kterýho jsme ovšem záhy vyhodili, a místo ní jsme vzali Pavla Zemana, řečenýho Emana, který jednak měl mnohem delší vlasy a taky byl lepší bubeník. Většina zahraničních novinářů si myslí, že to mělo nějakou přímou souvislost s invazí vojsk Varšavské smlouvy do Československa, ale to je naprostý nesmysl. My jsme byli čtyři kamarádi z Břevnova, milovali jsme rock and roll, milovali jsme Velvety a potřebovali jsme nutně hrát jako oni. Že existují Primitive Group, jsme samozřejmě věděli jako kapela a fascinovala nás na nich ta věc, co dělali kolem muziky, to znamená ta scénická výprava, že prostě nešlo skutečně jenom o to hraní na kytaru. No tak jsme se je snažili jednak trochu napodobovat tou vnější stránkou a samozřejmě jsme měli touhu být slavnější než oni a dělat to ještě jako víc. Ovšem neměli jsme k tomu ty správné prostředky, protože Primitives přeci jenom měli kolem sebe tým výtvarníků a pyrotechniků a my jsme si to vlastně dělali na koleně. No. Takže jsme ty scénické úpravy byly spíš takový jako dětinský trochu, ale no, například jedno vystoupení se jmenovalo Dělá chybu, kdo nejí rybu, to byla taková jako odpověď na Fish Fest, tedy ta. A tam jsme na Ořechovce měli na jevišti rozvěšený desítky a desítky uzenáčů
a ty během vystoupení z nich kapal ten volej a prostě my jsme byli celý mastní a bylo to prostě jako příšerný na pohled. Jeden Fiala, manažer Primitivů, říkal, hele, existuje tady v Praze kapela, neumějí vůbec hrát, ani zpívat, ale mají narváro a chodí radě lidi jako v začátkách Primitivs. Říkal, která kapela, říkal, no, Plastic People. A oni hráli v klubu na Smíchově, na nějaký festiválek. Tak jsme tam na ně, vyšli tam moje parta, já jsem zešil, prostě bylo to volno. Ty hudební nedostatky, které tam byly, hrozný. Prostě ale ten duch tam byl naprosto jasný od začátku. Tak jsem prostě okamžitě s nimi začal spolupracovat. Magor chtěl udělat po rozpadu Primitivs se mnou kapelu s nějakýma lidma a to se nevydařilo. Takže Magor vlastně jim sugeroval, že mě mají vzít, jo. Pepa samozřejmě byl přínos do kapely, uměl zpívat, uměl trochu anglicky a hrál výborně na kytaru a na klávesi, takže to bylo určitě oživení, no, že jsme se mohli pustit zase do dalších věcí. My jsme v té době v podstatě neměli tušení, co to je vlastně, co to znamená psychedelická muzika, jenom jsme to tušili tak intuitivně, než že bychom věděli o nějakých souvislostech s výtvarným uměním a tak, tak to všechno nám Magor vysvětloval, zasvětil nás do toho, naučil nás poslouchat vážnou muziku, měli jsme u něj pravidelný středy nebo čtvrtky, kde jsme vždycky nakoupili pivo a on do nás hustil svoje vědomosti. On prostě byl strašný motor a ta jeho chuť to dělat a dělat to s námi prostě byla obrovská. Opravdu díky jemu tato kapela vydržela to, co vydržela. Tak tady stroj. Tím jsme ho všechno vozili. Na střeše byly reprobedny a vevnitř zesilovače bicí a sám všechno vyšlo. Závěr 60. let byla zvláštní doba. Byla to doba dychtivých nadějí, protože se nám zdálo, že se všechno daří. Nikdo z nás nepředpokládal, že dojde k takovému zmrazení. Beatsalon byl pro nás velkým překvapením, protože jsme skutečně získali nějaké ceny a díky tomu se nás ujal manažer Pavel Kratochvíl a pod svá křídla nás schovala agentura Accord, která patřila pod PKS. No a stali jsme se profesionální kapelou. Získali jsme nádhernou aparaturu, v té době naprosto nevídanou a všechny kapely nám prostě šíleně záviděly. Takzvané rekvalifikační přehrávky, to byla jedna ze zvlášť obdivuhodně zákeřných svinstev tehdejšího režimu. Tam šlo o to, že oni chtěli, aby kapely, které měly anglický název, ho změnili, aby texty, které byly zpívané anglicky, se byly zpívané česky a dokonce snad, aby kapela do repertoáru zařadila několik písní od sovětských autorů, což prostě bylo naprosto pro nás nepřijatelné, takže jsme se těch přehrávek odmítli zúčastnit. Došlo k takovému zásadnímu zlomu, že PKS odmítl zprostředkovat kapelu Plastic People of the Universe a teď šlo o to taková cesta, co dál, a ten Magor navrhoval, pojďte do Humpolce, budete dělat v lese, tam si vyděláme se na aparaturu svojí, kterou si PKS vzalo. A takhle to je taková možnost, jo. A Števik s Jernekem řekli ne, my teda odcházíme a já s Mailou a se Zemanem jsme šli do toho lesa, jo. Takže tady bylo takový rozcestí a
Nebejt to Magora, tak jednak Humpolec vůbec ani nevím, kde je dneska, možná. A takže asi jsme dělali nějak jinak, ale samozřejmě těžko říct, jako jestli jsme skončili někde v těch kavárenských kapelách nebo ne. No. Když jsme se vrátili z Humpolce, tak kapela byla v troskách a bylo potřeba vzít pár nových hudebníků. Tak jako první přišel Paul Wilson, který byl náš kamarád z hospody u Svitáků a byl důležitý pro nás tím, že uměl výborně anglicky, protože byl Kanaděn. Ovšem jako pěvec to nebyla žádná velká sláva. No a druhý nový hudebník byl Jirka Kabeš, který hrál na violu, což se nám samozřejmě velice hodilo, protože jsme neustále měli rádi Velvety. My jsme anglicky moc neuměli, Míla to neumí dodnes a to byl problém to vychytat. To bylo. A vůbec ještě, když jsme jako před primitivama hráli na základní škole, když jsme zpívali anglicky, tak to učitel angličtiny chodil s ucpanýma ušima a šílel. No ale nás to tam se tak líbilo, my jsme to prostě museli zpívat, to se nedalo jinak. Karásek ten si tomu vymýšlel svoje texty český, ale my jsme zpívali ty čuvaj, džuvaj, džu, no a tradá. A spoustu textů se vymýšlelo vyloženě, že člověk si vymýšlel nějaký slova, aby to tam něco vůbec bylo. Nejhlubší jako pro mě bylo vůbec jako první setkání a první koncert. Ten probíhal, myslím, jako 21. září roku 1970. A já jsem tam jako měl šílenou klepačku, jako když jsem tu klapu nikdy neslyšel, jako Plastic People. Jako. A tak jsem tam s nima hrál poprvé a jako ruce a jeli a Pepa říkal, co ti je? Já jsem říkal, Pepo, mě je hrozná zima. Jako. Já se nepřiznal, jako, že mám obrovskou trému. Magor se mi zeptal, jestli bych nechtěl hrát s jeho partou. Že? Tak jsem řekl, že bych to zkusil. No, kluci byli strašně proti, že jo, to víš asi. Jedině, jako řekli mi jako vlastně hned zpočátku, říkali, hele, nemyslíš si, že tě berem kvůli muzice, my tě berem kvůli ksichtu. Já a Pepa Janíček jako jsme byli proti. Jako. Jsme říkali, takový jazzman jako mezi nás nemůže. Jako. A asi půl roku jsme trucovali a potom nás Mejla přesvědčila jako o tom, že Vráťa bude ten dobrý, který to pozbudí, jako dostane to někam, jako. A tak nakonec tam začal Vráťa hrát, no. No, my jsme začínali tím, že jsme hráli prostě jeden měsíc Velvety. Za měsíc na to jsme hráli Fax. A pak jsme hráli třeba za půl, jako. A čtvrtý měsíc jsme hráli jako svoji tvorbu. A opravdu ty lidi byli z toho jako docela nadšený, že kapela dokáže prostě hrát každý měsíc úplně jiný repertoár. Památná veleň je, myslím, rok 1974. Ten koncert se jmenoval Do lesíčka na Čekanou, že? A tam tehdy byly takový ty úplně krátký skladby, takový ty Kohoutkova kometa, že? A takový ty štěky jenom, že? Uváděl to tehdy Pavel Zajíček takovým tím svým snovým anti. No ne, já tam byl jako takový mimo běžný skafandr, který přednášel nějakou velice srozumitelnou, nesrozumitelnou báseň, která se potom stala časem slavnou skrz Mladý svět a Dikobraz a tak podobně. A do toho úvodu prostě plastici svačili, aniž by si všímali toho mýho vystoupení. První skladba hlavně vůbec nebyla skladba, to byla jediná vlastně moje zkomponovaná věc a ta se jmenovala Svačina. Že jsme vylezli na pódium úzený, jsme měli hořtici a lahvový pivo a to dali jsme si svačinu prostě, no. No a Mařeny se začaly bouřit, no tak jsme s Kábou měli připravený, když chtějí něco hudby, tak jsme zahráli Do lesíčka na Čekanou s Kábou dvouhlasně, no a pokračovali jsme v žrádle. Rudolfov byl takovým jarním koncertem, na kterém mělo vystupovat několik skupin a sjela se tam strašná spousta mladých lidí do té hospody. Ovšem ten Rudolfov je malá obec. A ti kluci byli většinou vlasatí, tak jak obyvatelstvo místní zřejmě nebylo zvyklé a představovali si, že se bude dít kdo ví co. A nakonec to skončilo tím, že tam byl zavolán pohotovostní oddíl a že nás všechny v podstatě zlegitimovali a vyhnali a lidi hnali vlastně pěšky
z toho Rudolfova tím, že na ně najížděla policejní auta a mlátili je až na nádraží. Se starých pro jejich paměť. My jsme si říkali v těch 18 letech, že vlastně co se může stát, když sedíme v hospodě, objednali jsme si, chystáme se zaplatit. A najednou se objevili ve dveřích policajti uniformovaní a kontrolovali občanky. A všem, kdo vypadali podezřele, to znamená nás, který jsme měli dlouhý vlasy a byli jsme patřičně oblečení, tak řekli, ať se shromáždíme, řekli nám to velice slušně, v klidu, v provozu restaurace, ať se shromáždíme ve vestibulu. A potom nám řekli, ať si nastoupíme do autobusu. A v autobuse začalo jít do tuhýho, protože tam ze dveří přistoupili mý mladíci v uniformách, bez uniform, v civilu, a o těch se říkalo, že jsou studenti Vysoké školy politické, a ty začali na zdařbu kolem sebe mlátit a ty nás byli jak žito. Bojí se dokonce školáků. Já si pamatuju, že tam byl taková kultivovaná mánička s křížem kluk a ten jim vysvětloval, že je tam za těhotnou ženou v Budějovici a že šel dolů jenom do hospody pro pivo, tak toho zmlátili do krve a začali na něj křičet ty prase, utři si po sobě tu krev. A tam někdo zařval gestapo a to mlácení začalo na novo. Potom nás zavezli před nádraží, tam otevřeli dveře autobusu a tam byla ulička zase z takových těch starých policajtů nebo STBáků v těch károvaných sakách a z takových zase těch mladých nadupaných kluků v teplákových soupravách. A tam nás prohnali takovou uličkou, to nám nikdo nic neřekl, ale věděli jsme, že musíme běžet. A tam do nás z jedné strany, tam stála ta řada, tloukli nás obuškama, to už tehdy byly takový ty bílý přilby, a ty do nás tloukli a kdo upad, tak ho hodně zbyli a kdo měl fotoaparát nebo nějaký kazeťák, kdo nahrával, tak tomu to tam na místě rošlapali. A v důsledku toho mě pozvali pak před takovou komisi do Rudolfova, kde se soudruzi vyptávali, co jsme tam dělali, jak to probíhalo, tak jsem se snažila jim vysvětlit svoje pojetí a že se jedná prostě o nezávislou hudební tvorbu. A ti pánové tenkrát už mi řekli naprosto jednoznačně, to nám nevykládejte, že ty lidi se tam sjeli na základě spontánního zájmu o nějakou muziku. To je dobře organizovaná tajná organizace, protože kdybychom my chtěli dostat dohromady lidi od Chebu až po Košice, tak bychom na to potřebovali celý aparát. Tak v tom roce 73 nebo 4 člověk chodil na gympl a bylo mu těch 18 let a vlastně věděl, kde žije, kolem běžely ty prověrky, čistky a vědělo se zhruba, co to je socialismus nebo kde asi žijeme. Nicméně člověk to měl tak z druhé ruky a vlastně žil si ten studentský život, ty lásky a tak. A najednou tohle to vlastně bylo první věc, kdy hodně z nás poznalo, co to je zač ten režim. Pojej se, pustit lidi ven, pojej se, pustit lidi sem. Hráli jsme pod různýma zřizovatelama, protože stejně jinak to nešlo, než hrát pod nějakou organizací, takže jsme hráli pod požárníkama, nějakýma zahrádkářema, prostě takovýhle záležitosti. No ale pak se ukázalo, že už ani to není dost dobře možný, tak Magor vymyslel geniální strategii, že totiž budeme hrát v soukromí a u příležitosti oslav svadeb nějakého našeho známého a podobně. No, moc těch svadeb nebylo, ale rozhodně strategie to byla výtečná, než ovšem do té doby, než na to státní přišlo. No. A ty svatby legálně probíhaly, a nebylo to tak, že bychom se kvůli tomu brali, že mnozí z nás by to trpce litovali, ale prostě jsme měli termín, kdy se bude Vojvodskou hrát, když byla rozkoušená nový repertoár, tak jsme přemýšleli, kdo se zrovna z našeho okruhu undergroundového rození. A pak nás bylo hodně, tak důvod se vždycky až. Tak si vzpomínám ty postupice, jo, kde se jednak sešlo hodně kapel, to byl takový
Myslím, že to bylo nejvíc kapel do té doby, co se sešlo na pódiu. Tak tam byl ten Gold Band, Grass Band a tam jsem nějak poprvé pochopil, že, nebo aspoň v té době jsem začal chápat ty DGčka, že to je dobrá kapela vlastně, že do té doby jsem si řekl, no tak spíš jako Rámus. Ale ty skladby Degenerace a to Svatý Pavel a tyhle ty věci, to byly bomby v té době pro mě. Byl Bondy tam čet nějaký jako krátkou básničku. Byla tam taková jako bezvadná atmosféra, no, v těch Postupicích. I když, pravda, Vráťa byl teda dost opilej a my jsme to neodehráli asi nejlíp, nebo mezích, ale jinak to bylo dobrý. Prší, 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 víc než by se sluší, já velmi se dím. Mlha si sedla na okna, po celém městě je tma, je konec, nebo se mi to jen. Polipek od té pouše, moje vlastně v prdel kouše, pa přežvikuje mne v dásních, jak tu chodím v samých bázních, nahatý po parních lázních. Tedy jsme se seznámili s Bondyho textama, no tak to bylo vynikající. Ačkoliv to byly texty z 50. let, tak mluvili naším jazykem, mluvili o věcech, kterým jsme rozuměli, byli jasný, přesný a měli nádherný a obrovský rytmus. Rada těch textů jsou obyčejný takový srandičky, říkánky, jo, které jsou zábavný, ale v hloubku to nemá. Jo. S tím vědomím to je psaný a s tím vědomím je to i publikovaný. Za to já se nestydím, že píšu říkánky. Jo. Ale plastici většina těch textů dali přímo monumentální rozměr. Myslím si, že výběr teda z těch Bondyho textů udělal Hlavsa téměř geniálně. Do dneška to má snad nějaký i zvuk, do dneška to má i co říct, některé ty texty jako nikdo nikdy se nikam se nedostal, snad já takový vůl přece nejsem. Jsou texty téměř nepřekonatelný. Faktem je, že když jsem slyšel svý vlastní texty, no, tak jsem pochopitelně byl potěšen. Potom mě samozřejmě zaujalo to, co zaujalo konec konců každýho, že texty starých čtvrtstoletí najednou jsou znova úplně aktuální. Jenomže to máte tak, dneska jsou starý půlstoletí a já když je recituju, ať už tady, nebo v Bratislavě, nebo v Brně, nebo v Opavě, nebo v Ostravě, nebo kdekoliv jinde. Jsem obětí vázanosti toxikomanické. Tak přesto mladí posluchači za mnou chodí po mý recitaci a říkají, no to jste napsal minulýho roku, ne?
Říkám, ne, to je psáno před 50 lety, jim to připadá, že to je psáno od dnešní situace a od dnešním režimu. Až on se ten režim totiž nezměnil, tím to hát pasne. Piju pivo, žeru prášku, stejně sotva usnout smím. Ráno prodám prázdný flašky, Julie mi helpne s tím. Já jsem tehdy bydlel s Julianou Zvonařskou. Ten festival v Bojanovicích byl jako oslava naší svatby. A asi dva dny po festivalu přijel k nám Charlie Soukup, naprosto nadšený, říkal, bolševik končí prostě. To už je nezadržitelný, už nás nikdo nezastaví. Říkám, jinak hluboce jsme se mýlili. V neděli hrozně mě svrbělo v prdeli, bylo to od toho, že jsem žral tak mnoho. Byla jedna z písní, kterou jsme podle prokurátora Kovaříka chtěli rozvrátit naší vlast. Šlo o pokus o jakýsi proces s politickým pozadí, ve kterém ti, kteří ho zosnovali nebo organizovali, to znamená v tom policejním stádiu, předpokládali, že to je jejich, že to bude vlastně prostor pro univerzální a všeobecné odsouzení tedy undergroundu nebo jakékoliv tedy takové té úpadkové kultury a že tomu zatleskají kromě obžalovaných všichni. Já bych snad začal návštěvou návštěvou Františka Šmejkala, kunzistorika mého dobrého přítele už zesnulého, který mě tu navštívil. To bylo v takovém roce 70. A mezi jinými vykládal o Jirousovi a o undergroundu. Já jsem o tom mnoho nevěděl. Nemělo to nejlepší pověst, mělo to pověst jakési velmi divné kakofonické hudby bez smyslu pro melodii, bez hudebního talentu. Jirouse jsem trošku znal z dřívějších let 60. Moc jsem o tom nevěděl. On mi říkal, že to je fenomén, který stojí za pozornost a že mi zorganizuje schůzku s Jirousem. Já jsem krátce na to se ocitl v Praze, měl jsem schůzku s Jirousem, Jirous mi všechno vysvětloval, pouštěl mi ty jejich nahrávky a tak dále a najednou jsem pochopil, že to je věc, která zasluhuje maximální mou pozornost, maximální zájem. Ať už se komu ta hudba líbí víc či méně, nebo ty texty, tak je to jakýsi výraz určité opravdovosti nějakého vztahu ke světu a nějakého i zhnusení světem a je to věc, která prostě, která v té době absolutního temna, kdy se každý bál dělat cokoliv a jen se staral nějak sám o své přežití, zasluhuje maximální pozornost. Proč to celé říkám? Kvůli takové zvláštní souhře náhod. 14 dní poté už jsem byl zase zpátky zde. Slyším ze svobodné Evropy, že jsou všichni zavřený. Líbánky vzali konec zlý. Svatbu jsme měli u Lojzy a slavili ji bujaře, tak jako v Čechách, ach. Pár týdnů na to plastiky lízly. Spadla klec. Tehdy řekl Padrta mojí ženě, revolucionáře jste si vzala před, tak netvářte se tak vyděšeně. A já jsem pochopil, že to byla jakási
jakási podivná hra osudu, že mě dal, že mě umožnil se s tím seznámit nebo do toho nahlédnout těsně před tím zatčením a že to je vlastně výzva pro mě, abych co si dělal. Začala taková veliká kampaň na podporu Plastic People, kdy jsme sbírali tady a prostřednictvím Vaška Havla i zahraničí slavná jména na protest proti tomu procesu. V té době ten režim doufal, že to projde zcela nespozorováno. Prostě zavřeli nějaký máničky, kteří zpívali písničky se sprostými texty a byli opilci a vytržnici. A velmi ten režim byl překvapen tím vším, co se začalo dít. Původně stanovený nebo předpokládaný termín procesu byl zrušen. Došlo k propuštění řady obviněných z vazby a vlastně zůstal potom ten proces redukován pouze na 4 z těch původních asi 12 obžalovaných a ten tady potom proběhl v září 1976 za nepředpokládaných bezpečnostních opatření a za do jisté míry nepředpokladaného zájmu veřejnosti. Tak my jsme se rozhodli, že to budeme hájit z pozic faktických. To znamená, že použijeme výsledky marxistické vědy, že použijeme výsledky sovětské literatury a použijeme výsledky klasiků nebo klasických závěrů. Všichni se u nás topí v odporném byrokratickém bahně rezortnictví. Pro každodenní boj proti tomu je nutno mít velkou autoritu, důvtip a pevnou ruku. Rezorty jsou na hovno, dekrety jsou také na hovno. Vyhledávat lidi, kontrolovat práci, v tom je to všechno. Sral, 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 trávy se držel. Tráva se mu utrhla a on upad do hovna, zmazal si prdel. A to jsme tedy použili na dokreslení toho, že vulgarismus neznamená vždycky něco záporného. Že vulgarismus může znamenat jenom odstup od něčeho a že někdy se člověk dostane do situace, kde vlastně jinak než hrubým výrazem nemůže vyjádřit svůj postoj. No tady to vypadalo tak, že všude stáli policajti od zdola, ale takový jako asi ty ne úplně agresivní, protože se dalo projít až semhle, že jo. A já jsem sem takhle přišel a tady už prostě některý ty lidi, co šli přede mnou, tak utekli tamhle, že jo, chytrý a takový ty chytřejší ještě dělali jako ženit jenom nahoru. A tady stál hejsek takovej, takový jako sebevědomý vysoký chlap, poměrně jako takový sebejistý. A tady byl jak Vaculík, který teda na něj narazil takhle. Vaculík šel a on takhle měl ten pendrek takhle za chytrou ruku a říká, opuste, opuste, okamžitě opuste soudní budovu. Ten Vaculík říká, proč, prosím? A ten prostě říká, proto. A ten Vaculík takhle zaklodil a říká, no to je argument, to je tedy argument. Přesvědčit o tom, že teď nastala ta chvíle, kdy mají všichni spojit své síly a zastat se těch, kteří jsou perzekováni jen a jen za svůj svobodný projev, za svobodný výraz svých životních pocitů, nebylo úplně jednoduché, ale ku podivu se to začalo dařit poměrně rychle, protože už doba byla taková, kdy v těch lidech ve všech nazrávala taková potřeba vystoupit z té izolace. A tam jsme vycítili s Jiřím Němcem, ale i s dalšími, že tuto zvláštní atmosféru té obecné solidarity, která jde napříč těmi různými okruhy a prostředími, je třeba využít, nějak zafixovat do něčeho trvalejšího, že to nemůže být jen jednorázová událost u příležitosti jednoho procesu, která pomine a zmizí a na kterou se zapomene. A tam vlastně se začala rodit myšlenka Charty 77, byť ve své zárodečné podobě. Ten proces pro mě znamenal v té době asi řekněme překvapivé poučení o tom, jak stačilo zahrát trošku na politickou strunu a to opravdu
si začal, abych tak řekl, režim, tu hru na politickou strunu. A poměrně velká část lidí, kteří se kolem toho procesu vyskytovali, byť s původním postojem, že vlastně nejde o politiku, jak se politicky rezonovala. Jako i základní hymna, že jo. Když bylo ticho v sobotu odpoledne, tak se tady to rozlíhalo po chodbách, tak to bylo úžasný, ne? No, tak jsme tady u pověstných dortíčků vycházkových, betonový kotce, teda takový ve tvaru rozřezaného dortu. Tady jsme chodili na vycházky, to byla skvělá komunikační centrála, protože se tady dali třeba vyměnit knížky, když byl někdo dlouhej, co je byla moje nevýhoda, jak jsem musel vyměňovat knížky, tak když už jsem čet po třetí třeba Zápotockýho, tak jsem si to vyměnil za Psohlavce nebo něco takového. Já s Magorem jsme se domluvali zpíváním blbejch šlágrů, protože ty ostatní rock'n'rolláci zpívali nějaký nesmysly, které jsou k nerozeznání, a my s Magorem jsme zapěli třeba tam Za vodou v Rákosí, takovou blbost nikdo nespíval už. Tak jsem přesně věděl podle toho falešného Magorova zpívání, kde je umístěný. Navíc teda jeho pověstný Magorův ranířev, což je takový ten jeho kašel po probuzení, ten se dá rozeznat naprosto, to má takový ladění, že jsem to poznal přes 10 cel. Ještě jsem zavřel, no tak ten pocit je dost děsivý, no, asi v tu chvíli, když jsi tady poprvé a když nevíš, jak tady budeš a teď si uvědomíš všechno, co doma se prosralo, jo, že tam máš někde v nějakých knížkách nějaký zápisky a nějaký, já nevím, věci, které při domovní prohlídce objeví a nevím, co všechno proti tobě použijou. Nejlepší můj spoluvězeň byl mladý cigán, který vyprávěl krásný, nádherný příhody, které byly o ženských, o přírodě, o loukách a o koních. To bylo dokola. Čisté uměl, takže jsem mu z knížek, který nám nosili, přečítal takový partie, kde teda vůbec o něco šlo, pokud se tam mluvilo teda o něco, co cigán chápe, pokud tam byly zvířata, les nebo ženská, že, tak tohle jsem mu čet. Tak na tohle vězně vzpomínám docela rád. No, máma, ty se mnou vytrpěla dost, že, protože jsem nosil dlouhý vlasy a jsem prolít taky nějakýma blázincema. A teďka ještě tohle. Jsem sice v práci, mě měli víceméně rádi, nebo jsem tak nějak se choval slušně všeobecně. Takže ona měla pocit, že došlo k nějakému omylu nebo k nějaký křivdě, když nás zavřeli a že vlastně hraje muziku. Oni to asi nedocházelo úplně v těch souvislostech veškerých. Nicméně napsal Husákovi dopis, že teda její syn nic neudělal špatného, mě teda pustěj a tak dále. No. A myslím, že je poslech. Ona taky zpívala ze zpěvácké rodiny. No a teď najednou za to máme sedět. No. Tak to považovala za nespravedlnost. Co teď dělám? Chlastám a kouřím silné doutníky. Darované někdy s panem Ondruškou, jenž teď sám v base si kroutí trávu z matrace. Poslouchám Mahlerovu čtvrtou, kterou má za nejkrásnější hudbu Magor, co si teď v kriminále píská akorát kudlu. Čtu evangelia, o nich zpíval Karásek a Zajíček. Oba bručejí v díře. Přišla zima, znova topím v nafťákách. Jak je spravil Kukal, taky mrzne v lochu. Zpívám si písně, co je zpíval Mejla. Nyní akorát je za katrem. A přitom se mi dobře spí. Liška, ťapka malá, na špatném bočku leží. Musím ji převrátit. Magory Rous, Mejla Hlavsa, Ráťa Brabenec, Pavel Zajíček, Vožňák, Kabeš, Pepa Janíček, Sváťa Karásek, Charlie Soukup,
Vám se nezdají tyto verše? Co kecáte o básních, kterým nerozumíte, o pravých básních 20. století v naší slavné zemi, ve všech slavných zemích budujících socialismus a rozvojového světa? Nepřipustím, aby jeden jediný výbor z mých básní byl udělaný bez téhle. Každý má povinnost vědět, v jakém hovnu sedíme a budete sedět. Když jsme se vrátili z vězení, tak se všichni zradikalizovali, protože je strašný omyl domnívat se, že represí může někdo někoho napravit nebo zastrašit. Po roce 76, kdy jsme byli propuštěni z kriminálu ve známém případu Plastic People, tak jsme měli takovou ideu, kterou jsme si vlastně vyčetli z trestního řádu, protože jsme byli většinou, no vlastně všichni odsouzení pro trestný čin výtržnictví, kde je podmínkou, že se výtržnictví musí páchat na místě veřejně přístupném. Že se to všechno bude odehrávat v soukromí, tedy na místě, které je veřejně nepřístupné, a tedy, že nebudeme moct páchat trestný čin výtržnictví. Což byla idea sice dobrá, ale samozřejmě, že komunisti se na to dívali trochu jinak, no. Ale ta idea přinesla vlastně takový začátek těch nákupů různých baráků, který potom po zemích českých a i moravských, a dokonce i v Košicích byl jeden barák, nebo za Košicema byl jeden barák, kde hráli košický undergroundový kapely, tak se uchytila do té míry, že každý víkend prostě tehdejší undergroundová populace vyjížděla na baráky, a tenhle ten barák, to je Nová Víska, a tady byl každý víkend tak o 60 lidech, když nebyl koncert ovšem. Když mluvíme o tom koncertu Plastiku, tak na něj tady bylo asi 300 lidí, což byla tak ta střední kapacita té stodoly. Sedělo se tady takhle v těch řadách, nahoře ještě byl takový jakoby balkónek, kde ještě bylo vyšplhaných spousta lidí v tom trámoví. A tady takhle přes celou tu šířku stodoly bylo asi 2,5 metru široký pódium. Ona jediná je zkušená, že nic jí utrpení. Stejné, bezvýznamné, pro mne nic nutné. Vše je mě prospěšné, dobré, sladé. No já jsem si začal rád 77. přesně. To mi bylo 18. To byla taková maturita. Jsem začal hrát s PP a podepsal jsem chartu. Ty PP se ke mně dostali jako legenda, jako společnost, která je svobodná, která prostě si dělá svou věc za jakoukoliv cenu. Klíma byl v té době už mezi v undergroundu známý. Líbilo se nám to, já si myslím teda, že Klíma je obrovský básník. Teda je to pražská figura, že jo, typicky pražská figura. Je to teda taky ten pražský filozofující alkoholik. To jsme byli taky. My jsme se s Vráťou na klímovský téma bavili dlouhý a dlouhý dny a týdny, a samozřejmě jsme chtěli taky nasát Klímovu náladu, takže jsme bloudili noční Prahou téměř denně a spíjeli jsme se do Němoty a bylo to prostě naprosto šílený. No a pak se teda udělal ten klímovský koncert, kde myslím, je jako všechno tohleto velice dobře cítit. No. Takže dá se říct, že vždycky to, co jsme udělali, odráželo to, jak jsme žili. Vždycky to byly víkendy a o víkendech pochopitelně byla pozornost velmi zaměřená na tyhle ty baráky, na ty potenciální místa. Prostě byla to taková manažerská akce. Měli jsme to nachystané, takže jsme u autobusu a u vlaku v Kadani čekali s autama, tam lidi přijeli, to jsme vozili na každou ten spoj, prostě tam už byly připravené auta, to jsme sem navozili. Tady byli za 3 hodiny, tady bylo asi 300 lidí, jo, a samozřejmě
některý přijeli svýma autama, že jo, a ty auta jsme skovávali různě, aby tady nebyl žádný pohyb velký, no. A řekl bych, že to byl jeden z dobrých koncertů manažerů, jo, protože to jsme už museli si tenkrát nacvičit, jo. Druhý takový byl ještě pak v tom baráku na severu u České Lípy, ale tomu baráku se pomstili ještě lépe, ten tři neděle po koncertu Plastiku pak podpálili. Tady ten barák se jim asi líbil víc, takže ho pak dali hasičům. Ten dům jsme koupili v roce 1976 a byl to vlastně, myslím, první z řady těch osudových baráků undergroundu. A taky první vlastně byl zlikvidován. Byli jsme signatáři Charty 77. A navíc jsme byli napojeni na skupinu undergroundu kolem Plastic People a setkávali jsme se s nimi a to všechno bylo tehdy velmi kriminalizované a tím vlastně došlo k tomu, že nakonec po koncertu Plastic People manžela zavřeli dům nám celý, vystříkali se zným plynem, takže se tam nedalo být. A pak zahájili proces vyvlastnění, a který skončil teda vlastně po dvou letech existence tohoto domu tím, že ten dům odstřelili. Tak ten konkrétní koncert byl začátkem července roku 77 a byl to koncert na počest rozloučení nebo na oslavu rozloučení kapely s Plastic People s Paulem Wilsonem. Koncert probíhal v pořádku až po 10. hodině, která byla takovou hodinou policejní, tak tady někdo, zřejmě to tomu pomohli příslušníci veřejné bezpečnosti, že tu odpálili dělbuchy a svedli to na nás a policie vpadla do domu a lidi prostě sebrala, udělala domovní prohlídku, lidi odvezla do okolí a manžela odvezla do vazby a potom do vězení. Paula Wilsona odvezla někam do polí, ten už vlastně potom velmi brzy odjel zpátky do Kanady a spoustu i děvčata vyvezla do lesů a tam odsud se těžko museli vracet. To si pamatuju, jak do dneška bylo 13 hodin, tak najednou se tady vynořila jednotka milice, napochodovala s lopatama a rýčema na ramenou a bylo řečeno, akce začala. Tady zadupali, skončili a vešli do domu a ještě my jsme stěhovali věci a oni už proráželi díry pro tlakovou vlnu a rozbíjeli ty okna, které jsme tady dali nový a tak a dveře a položili nálože do sklepa. Prakticky jsme odjeli tady za roh a dům vybouchnul. Zbyly tady trosky a ty trosky strašně dlouho byly zarostlý bejlím, jenom tady ty dva stromy, které rostly před oknama z té strany spodní, tak ty zůstaly a jsou živý ještě lidi. Já mám ten dojem, že to byla doba, kdy plastici už nemohli hrát jinde než ve stodolách. A jako majitel stodoly a přítel této kapely jsem jim tedy poskytl, nabídl, navrhl tento dům a přišlo mi to naprosto samozřejmě. Když jsme zkoušeli a měli hrát na hrádečku Pašie, tak to byla samozřejmě těžká konspirace. Takže my jsme jeli vlakem asi 6 hodin, šený oprus. A samozřejmě to končilo někdy v noci. Ve 2 hodiny jsme vystupovali tam v nějaký prdeli. A samozřejmě po té cestě, že jo, ty pivka byly, takže ta celá ta společnost asi 20 lidí. Už jsme byli takový rozjetý a hodně rozjetý, tak rustikálně rozjetý, že jsme vlezli na tom nádraží někde v prdeli a měli jsme jít 2 kiláky na hrádeček. A šli jsme a zpívali jsme z Paší úryvky a měli jsme kravský zvonce na krku a furt jsme zvonili a museli jsme všenej brajgel dělat v celém tom okolí. Dosáhněte toho, aby 200 máníček, který furt pijou pivo a v hospodě žvadějí na hlas, aby nevědělo, kam jedou na víkend. To bylo opravdu těžké, že ano. Pašie, to byla velká výzva, protože Vrátě Brabenec, který to libreto napsal někdy v 60. letech. Když mi to tedy dal, tak já jsem dlouho uvažoval, co s tím, jak to pojmout.
té době jsem poslouchal Pendereckýho a Onekran, tak jsem si říkal, že by se to dalo udělat trošku jako vážnějc. Jsou veře je pomazány krví, je kříž znamení, jsou přestane označení krví a dokonalému beránkovi nebudou kosti lámat. Veliká noc plná hrůzy, lidského strachu z konce, smrt na kříži je poprava, ksividem, kde se stoulal, co? My jsme byli napjatý, že z toho ta příprava na ty paše trvala rok asi. Ten strach z té policie a že nás všechny zatknou, zavřou, koncert zmařej a tak dále se snoubil s tou uměleckou trémou u vás. To já pozoroval, vy jste byli zřiceninky, takové lidské zřiceninky, že ano. Tady v těchto místech teda byla kapela a tady bylo mačkáno publikum, nejméně 150 lidí možná a seděli nahoře na trámech na třevě všude. Nebo jítí gest hospodinovo. Vysely tady takové pytle, co Libor Fára nám tady zaranžoval jako takovou... A řetězy. A řetězy, ano. Tady na tom místě byla dlouhá léta, ne-li desetiletí mnou, sprejem nastříkaný nápis Pusťte Magora. On platil pořád, protože ten Magor byl každou chvíli zavřený znova, takže já nemělo cenu to mazat a zase znova malovat. A já to celé konferoval a měl jsem ten úkol toho konferenciéra či moderátora vždycky říct, no a teď na takovou basovou kytaru hraje a teď zvolat jeho jméno, abych vyvolal potlesk. Teď jsem si plet, která kytara je, která a tak dále. Samo sebou jsem to neměl nikterak naučeno a takže jsem, jako myslím, aspoň jak já si na to vzpomínám, jsem moc neobstál. Například po těch paších Libor Fára po koncertě říkal, jak výborně tam děláme ty hábovský pasáže, ty myslel, měl na mysli souzvuk saxofonu a violy, kde ty půltony a čtvrtony plavoušily, jak no, tak jsem jako významně pokyval, že samozřejmě hába, vídeňská škola, že to jako, že v tom jedem, no ovšem, chudák Libor Fára netušil, že kluci nebyli schopní to dát jako do těch správ, těch intervalů, který byly, no. To celé zblížení s tímto takzvaným undergroundem, s tím společenstvím kolem těch plastiků, to mě dalo velmi mnoho, protože já byl zahnán po té sovětské okupaci do takového zvláštního, trošku exkluzivního kroužku jakési oficiální opozice s těmi bývalými reformními komunisty či svými kolegy spisovateli a necítil jsem se v něm dobře, jo, a pro mě to znamenalo překročení někam dál a vlastně jsem se ocitl v tom prostoru, jak jsem řekl, svobody, kde jeden píše fenomenologické knihy, druhý hraje nějakou rockovou hudbu, třetí maluje potrhlé obrazy, každý má jiný názory na všechno, ale spojuje je jakási elementární úcta k elementárním mravním imperativům, spojuje je ta základní potřeba svobody, ta touha po té pospolitosti, autentické, skutečné, nezorganizované pospolitosti. Že? Pro mě to znamenalo osobně dost v mém, jakémsi, smím-li se tak pateticky vyjádřit, celoživotním myšlenkovém či duchovním vývoji. Barák jsme koupili v 78. roce. Bylo to v tom nejtuším bolševickém období. Koupili jsme to ze společnosti asi 20 lidí. Naivně jsme si mysleli, že prostě tady budeme na soukromém pozemku žít svobodně, obklopeni totalitou. Bohužel prostě
za 3 roky to dopadlo tak, jak je vidět. Přibližně tamhle, jak je ta skupina stromů, tak tam bylo v prvním patře byl sál a tam se odehrávaly koncerty. Jezdili sem lidi z Hounspolky, Žlutej pes, Bluesberry a podobně. V 81. roce zde hráli Plastici. Přibližně 2 měsíce poté barák vyhořel. Našel se jeden barák. Jarda Kukal vyrobil skvělý fotografie toho baráku, jak se tam mají lidi dostat, jenže to ztratil u šupu. To nám oznámil, no tak jsme věděli, že už u těch šupů do země našli i ty STVáci, kteří tam chodili stejně jako my. Takže se narychlo změnilo místo, vybrali se ty Kerhartice. V Kerharticích se koncert odehrál, STVáci hlídali to místo, co měli na těch fotografiích. Už jim to bylo asi 100 kiláků odtamtať v Českém ráji, my jsme hráli u Český Lípy. Já nevím, to není 100, to je asi míň, no, ale to už je jedno. Prostě hlídali, dokonce tam prej měli helikoptéru. Takže když jsme koncert odehráli, tak jsme si vlastně přáli, aby nás chytli. Když jsme si říkali, to bude hrozný průser, až zítra ty důstojníky z těch helikoptér budou vyslýchat, co jste to vy, volové, hlídali, když ty Plastici hráli úplně jinde. Koně jsou jednou z asi nejtemnějších desek, kterou Plastici udělali. Samozřejmě taky to bylo daný tím, v jakém obsazení jsme hráli. Byly viola, housle, bas, klarinet a saxofon, takže to bylo postavené spíš na té instrumentaci, než na rockové rytmice. No, já jsem se sice snažil tam trošku ten Big Beat dostat, ale Láďa Leština a Honza Brabec jako tehdy strašně jako to drželi zpátky a libovali si v té instrumentaci. No. Začátkem června 81 u nás zazvonil policajt s tím, že nám vyhořel barák a že se máme druhý den dostavit do České Kamenice kvůli svědecké výpovědi. Druhý den jsme jeli jsme tady kolem, zastavili jsme se, ještě to doutnalo, mluvili jsme chvíli s hasičema a ty říkali, že ten požár zcela 100% založil někdo úmyslně. 15. března na výročí okupace Československa byl koncert Plastiku a nevím, jestli STVáci mají zvláštní smysl pro humor, ale na výročí Lidic ten barák podpálili. Koncert se povedl. Myslím, že to byl dobrý koncert, byl to teda taky poslední. Ovšem pak si myslím, nastala tvrdá akce. Myslím si, že je to naštvalo dost. Tvrdá akce proti všem. Odnesli jsme to všichni, prostě výslechy zhoustly, vyhazování z práce zhoustlo. Pak to pokračovalo v mém případě, jako to, o tom se rád zmiňuji, to skutečně zhoustlo, takže to bylo nesnesitelný, takže jsem se rok potom vlastně vystěhoval. Mír, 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 jako hajzl papír. Byli jsme parta lidí, kteří si umíněně dělali něco svýho. To myslím, že byl celý underground. Nekolaborovali jsme, nebyli jsme v žádných ČSM ani SSM, pokud možno, nevím jak kdo. Vlastně jsme ty bolševiky nechávali žít a
Očekávali jsme jedinou věc, že ty bolševici nechají žít nás. To se nestalo. My jsme vyčerpali absolutně všechny legální možnosti. My jsme nechtěli nikdy být žádný disidenti. Je to, jak to říká Alexander Beck, kniha Za námi Moskva. Jak nacisti útočili a pak jenom ten poslední armádní sbor. A ten velitel říká, ustoupit už není kam, za námi Moskva. My nás tlačili, my jsme například, takhle nikdo z nás by nevstoupil do SSM ani náhodou. Ale hráli jsme pod SSM, jako pořadatelem. Všechno bylo legální a jakmile couváš a furt tě tlačí a tlačí, což dělali komunisti, tak najednou narazíš na zeď a pak už můžeš jít jenom zpátky. Buď je člověk svobodný a v té zemi a v tom systému to jinak nebylo možné. Že buď je člověk svobodný, tudíž je ve sklepě, anebo svobodný není a dokáže tu věc prodat nebo sám sebe tím, že tady někde hraje po Lucernách nebo na Zlatý liře a dejme tomu je v televizi za nějakého tlaku nebo za nějakého osobního přispění, to, že spolkne věci nebo se nějakým způsobem přizpůsobí tomu. Takže to, že my jsme hráli po stodolách a vlastně jsme nehráli, jenom jsme vlastně udržovali svobodného ducha, tak mně to přišlo úplně přirozený a úplně v pořádku a nikdy jsem si to nepředstavoval jinak. Kdyby mi někdo řekl v tom roce 82, že v roce 2000 se o tomhletom všem bude natáčet film, vážně bych pochyboval o jeho duševním zdraví. Děkujeme, že jste výborní. Mějte se rádi, ahoj.